Dobrý den, vážení diváci, vítáme vás u dalšího videa. Dobrý den. Čau Vašku. Čau Martina. A dneska tu máme událost, dalo by se říct, že jo? Jo, určitě. Protože k nám přišla žhavá novinka, dlouho očekávaná novinka, Sony A7 R3. Ukážem na kameru. Jo, Martine, Sony A7 R3 nahrazuje model z roku 2015, překvapivě Sony A7 R2. Má vlastně stejný snímač, ale co je na ní zajímavý, všechno je tak nějak rychlejší. Má mnohem víc snímků za vteřinu, konkrétně 10, takže já si myslím, že vlastně tím, že vysoký rozlišení, ale rychlej foťák, už oproti té A7 R2 dneska míří na mnohem širší skupinu fotografů. No ale já jsem to pochopil tak nějak, že je to vlastně takový jako mezičlánek mezi A7 R2 a A9. Jako takový kompromis. No kompromis, tak hlavně A9 má menší rozlišení, tohle má, že o tom ten mega snímač prostě z A7 R2, ale současně s těma, jak jsem řekl, 10 snímkama za vteřinu, už to má taky konečně slot pro dvě karty, z nichž jedna je rychlosti UHS-2. Jo, to jsou ty super rychlé karty. Přesně tak. Oproti R2, a to si zase ukážeme na detailu, Martine, tak tady máš konečně joystick. Super. Třeba je ti to známý zrcadlovek, že jo? No, ale jako jo. Je to dobrá věc, vybírání ostřících bodů a tak dále. Ostření, nový ostření a samozřejmě překvapivě Sony se s tím nemaže z A9. Takže to má takový ten eye detect, to jsme viděli a zkoušeli jsme si to s A9. Určitě se mrkněte i na naše předchozí video z A9, kde jsme tohle zkoušeli. Jinak, výklopný display, stejně jako u R2, ale tohle je nově dotykový. Což je taky dobrá funkce. Rozhodně pro video. Jasně. Já třeba super. U focení moc jako nepoužívám dotykáč, ale u videa tam jako je to parádní věc. Co třeba mě ještě jako na tom zaujalo, že to má opravdu super hledáček. Jo. Samozřejmě je to elektronický hledáček, ale ten obraz je mnohem lepší než z klasické zrcadlovky. 4 mega, Martina. A ten obraz je i v podstatě lepší, než ho vidíte svým vlastním okem. No to je docela srandovní vlastně, že ten obraz je mnohem, nebo vypadá to mnohem zajímavější, když se díváš pouhým okem. Jo? Takže vlastně teďko jsme tady měli kluky z prodejny a oni říkali, no já už se nechci na svět koukat ničím jiným, jako než krz ten hledáček. To úplně nejde, ale... Ono to takový jako silně návykový, protože když se vlastně podíváte do toho hledáčku, tak tím, že když si vezmete v úvahu, že ten hledáček má, já nevím, úhlopříčku jeden palec třeba, a na tom jednom palci máte skoro 4 miliony obrazových bodů, tak prostě je to fakt jako nářez. A ten obraz v tom hledáčku je ostřejší než potom na tom displeji a než ve skutečnosti. Takže jako to je opravdu super věc. Já bych tam možná ještě, mě napadá optická stabilizace, nebo tam je vlastně nějaká ta hybridní, že? Duální, tam nějaká ta kombinace optické a mechanické. Výrobce uvádí, že to má teda 5-osou, že to vlastně stabilizuje ve všech směrech a ten zisk toho stabilizátoru je tam tuším nějakých 5,5 EV, což je prostě šílený. Jo, po přepočtu v praxi to znamená, že vlastně s tou stabilizací udržíte v ruce skoro 50x delší čas než bez toho stabilizátoru, aniž by ta fotka byla stržená, když to dobře počítám, nevím, no, snad jo. Takže stabilizátor je na video taky super, samozřejmě na fotky, kor s takovým nějakým parádním teleobjektivem. A já se na to těším, jsem zvědavý na fotky, jsem zvědavý na výstupy. Já taky. Přijde se vyzkoušet, je to prostě přesně tak, fotka. Přesně tak, určitě budeme mít nějakou obsáhlou recenzi, až se samozřejmě na nás dostanou nějaký testovací kousky tohohle skvělého fotoaparátu a samozřejmě zpracujeme do detailů, testovací snímky budou online, stejně tak porovnání obrazové kvality, takže určitě, no. Je na co se těšit. Na jednu věc jsme zapomněli. Na jakou? Co nějaký negativa, že to má vůbec nějaký negativa. Tak všechno já vím, já vím, jaký to má negativa. Já taky. Stojí za tím člověk. No, to je pravda. Jako já v podstatě nevím, co bych tomu vytknul zatím, možná třeba na něco přijdem časem. Pro mě je to jako možná až moc malý. Nevím, to je asi tak jako jediný, že... Není problém s gripem. Že jsou tam malý, prostě malý rozměry, což je samozřejmě pro spoustu lidí výhoda. Na to video ti to asi nevadí, že jo? Když to dáš na stativ, když bude něco natáčet. Takže jako za těch pár hodin nebo za toho půl dne, co to tady máme a co jsme to pořád osahali, že ho vyzkoušeli, tak já jsem tam zatím nenašel žádnou chybu, nebo chybu, žádný negativa. No uvidíme prostě, jak se to otestuje potom v praxi, že jo, je to utěsněný a tak dále, takže vezmeme to pěkně
blíží se zima, nějaký sníh. Tak určitě. Šumava a tak dále. No, takže víš co, já trošku jako se dostávám k takovému konkluzionu jako super foťák, že jo, prostě rychlost, snoubí se rychlost s vysokým rozlišením. A já si myslím, že se nemusíme bát to říct. Letos vyšlo několik zajímavých foťáků, měli jsme tu 850 od Nikonu, měli jsme tu G9 od Panasonicu, teď tu máme A7 R3. To jsou prostě všechno jako perfektní foťáky. Já už si trošku myslím, že se dostáváme jako do bodu, kdy to jsou prostě foťáky naprosto pro jakýkoliv focení, to znamená, můžeš s tím fotit svatby. Třeba Petr Gebauer, že ho říkal, že fotí svatby přes živej náhled a normální sekvence. Teďko s tímhle 10 snímků za vteřinu, prostě pohoda, že jo? No já bych ještě taky možná k tomu, bych tam určitě vyzdvihl, že v podstatě souhlasím s tím, co říkáš, že vlastně ty výrobci už teďka u těch nových foťáků, u těch současných, co přišli poslední rok nebo poslední dva roky, tak oni v podstatě by se dalo říct, že dotáhli všechny takové ty limity, co ještě byly, jako je nízký dynamický rozsah, tohle má dynamický rozsah nějakých 14 až 15 EV, což je obrovský prostě, že jo? Což nemá na trhu obdoby. Ve focení tě to nelimituje, je to full frame, nemá to AA filtr, takže nemá to žádný low pass filtr. Ty fotky budou taky ostřejší, detailnější. Jasně, jo. Ve Full HDčku 120 snímků za vteřinu, 4K 30 snímků za vteřinu. To je jako docela slušný mazec, takže parádní. Prostě ty s tím vytvoříš jako super. Jak super fotky, tak super video. Fotky můžeš díky tomu pixel shiftu, nebo prostě díky tomu, jo, jak se ten můžeš tvořit prostě do mega rozlišení. Takže vlastně tam máš normálně nějakých přes 40 megapixelů 42, rozlišení a s tou funkcí pixel shift tam uděláš nějakých 170 mega, něco takovýho. Nějaký takovýhle brutální číslo, což jako na nějaký zvětšení potom, nebo na skládání panorama, prostě jako dělání. Takže vlastně asi, jako, co si myslím je, že dneska se to zase vrací k těm lidem. Že ta technika je už, ta už dneska nelimituje. Ani jeden z těch foťáků, a ono i ty foťáky několik let zpátky, to už prostě nešumí, takže je to dokonalý. Teď přišel ten čas, aby jsme se konečně všichni naučili fotit, že jo? A natáčet. Jo, přesně tak, a teď bych to uzavřel. Jako opravdu vynikající foťák, určitě si ho přijďte k nám na prodejnu vyzkoušet, budeme držet jeden kus skladem stále, stejně jako jsme to měli u D850, budeme to mít i u G9. Je to prostě perfektní stroj, tam je za mě je strašně důležitý se ho naučit využít do jeho plného potenciálu, souhlasíš se mnou? No rozhodně. A poslední věc, pro koho to vlastně je ten foťák, bychom měli říct, asi ne taky. Zase, to už je prostě foťák, který je naprosto pro všechny. To už je prostě foťák, který je pro v dnešní době osobu, který se říká kreativní profesionál, nebo my tomu tak říkáme u nás megapixelu. Já si myslím, že je to správný. Fotí, natáčení. Točí. Potom to doma upravuje. Pak to zpracovává. Přesně tak. A tenhle ten foťák ho jako v ničem už nemůže limitovat v podstatě. Takže v podstatě je to pro všechny, nebo je to pro každý, kdo má zbytečných 100 papírů. Nebo 96. No tak. Aby jsme byli přesní, že jo. No jasně no. A mně už to ani nepřijde. A to tak jako víš co, když budeš fotit třeba svatby, že jo, nebo když prostě budeš vyloženě se tím živit, budeš to mít jako full time, tak jako ona se na druhou stranu si vem dneska za kolik se fotí svatba, tak jako takový ty opravdu lepší svatební fotografové. 20 000 asi nebude problém. 20-30, takže člověk nafotí 3-4 svatby a má to zaplacený, že jo? To je zase taky příjemný, jo. Takže v podstatě jediný dilema, který máš, jestli si koupíš vojetý auto, nebo novýho soňáka A7, R3. Tak jo, super. Martine, díky, že jsi přinesl tenhle ten foťák. Děkujeme Sony, že nám ho tady dalo na pár hodin na vyzkoušení a otestování. Jak říkám, bude tady nějaká akce samozřejmě, představení tohohle fotoaparátu bude k vyzkoušení na všech našich prodejnách fyzicky, takže to je asi důležitý říct, že si ho lidi tam můžou přijít ošahat. Já si myslím, že je to parádní kousek a uvidíme skutečně, co přinese v praxi, až bude kompletní recenze. Jasný, souhlas. Mějte se hezky. Taky se těšíme. Mějte se. Na viděnou. Naschle. Megapixel. Umění fotit.